Tak ahoj, pokud jste tady někdo, já už jsem rádiu, a jak jinak než v Rádiu Patriot. Za necelou půl hodinu budeme vysílat, tak teď se s váma jdu na chvilinku ven. Je tady příjemně, vidíte zatím někde nikdo a tak se vracím zpátky, trošku si tady větrám, protože je tu vždycky teplo, pokud tu nejste, tak nemáme tu okna a je tady sauna. Tak ahoj, dobrý večer, dnes pro vás mám přichystáno něco ohlazení. Pojďte se pohladit. Proč v tuto dobu a právě tak? Rozhodla jsem se, že bych vás chtěla pohladit. Nejen slovem. Chtěla bych vás pohladit i takhle. Ale to není možné, protože jsme ve virtuálu. A tak se vás pokusím pohladit hudbou, kterou jsem pro vás dneska vybrala a novým textem, který jsem teda psala v noci. Upozorňuji, že je hodně dlouhý. Ahoj Deniso, zdravím, a že je hodně dlouhý, ale je právě k tomu tématu, o kterém budu mluvit, o tom pohlazení nejen fyzickým pohlazením slovem, pohlazení hudbou, pohlazení květinou a čímkoliv jiným, protože bez pohlazení je tak nějak smutno a odvíjí se od toho spoustu dalších věcí. Chtěla bych to malinko rozebrat, dále budeme hovořit i o vztahových záležitostech k věcem, jak souvisí se vztahy mezilidskými. Prosím vás, nebojte se, budu mluvit o tom všem krátce, mám dost hudby a chtěla bych dneska opravdu, aby nadřeň nebyla až tak moc dřeňovatá, aby byla příjemná, aby se si odpočinuli, protože všichni víme, že situace kolem nás trošku přitvrzuje a lidičkové, moji zlatý, už občas nemáte trošičku dobrou pohodu v hlavě. A ahoj Lucko, ahoj, já tě zdravím, jestli jsi v Praze. Tak já se pokusím tu pohodu vám přenést přes svá slova, přes poezii a přes hudbu a malilinko, vždyť mě znáte, protože jsme nadřeni, malilinko si do vás šťournu. Bez toho by nebyla dřeň, bez toho by nebylo Rádio Patriot a tento pořad. Takže, přátelé moji zlatý, dívám se na hodinky, tamhle visej, takže to máme za 20 minut. Až uslyšíte znělku, tak tam budu. A pokud chcete, tak si mě můžete nechat puštěnou a nebo, jak říkám, kdykoliv můžete vypnout, pokud vás budu obtěžovat, nudit a vcházet do vaší příbytků tak trochu nechtěně a třeba nechtěná. Ale pokud se vám tam usadím a budu tam s vámi spokojená a vy budete spokojený se mnou, no tož se mnou zůstaňte až do úplného konce a do úplného, jak se říká lidově, vítězství. Tak mějte se krásně a nevěšte hlavy, všecko bude dobrý, pokud máme ve své hlavě pohodu a srovnaný myšlenky. Sandy Hovorka, ahoj! Ahoj, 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 tak si pust rádio a já tam dneska budu něco vypravovat, něco zmanit. Jste tady 4 lidi, děkuju vám za to, ahoj, já se odpojím, protože už nastal čas, abych se trošku vrhla na svou techniku. Tak jak říkám, pojďme se pohladit, já vás hladím takhle, pojďme se pohladit vším, ještě jednou to opakuju a do třetice, vším, je to velmi důležité, tak. A ahoj, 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 ahoj a zůstaňte Rádiu Patriot věrný. A teď se opravdu odpojuju a třeba mě někdo před tím vysíláním pohladí.